kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas I just want a little peace. Be blind to one another, the differences are small. We all have got a cross to bear, we all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I am asking for. Já vás všichni moc zdravím. Dneska je středa 21. prosince. A zase to řeknu, Adélka šla spát. Já většinou tyhle videa teda začnu nahrávat až odpoledne. Určitě si všichni všimli, že když to nahrávám s Áďou, ona prostě tu pusu nezavře. A pořád mele a mele a mele. Takže je to takový, že ona do toho piští, já něco se snažím říct. No a jinak já jsem se teď byla kouknout venku, protože jsem nevěřila fakt vlastním očím ani té předpovědi. Ale jako venku je prostě krásně bílo, pořád je to tam namrzdý. A začalo tam cosi padat a mně přišlo, že je to jako déšť a on je to normálně fakt déšť, ale přitom jsou -3 stupně. Já jsem si teda nějak myslela, že když je třeba -3 stupně, takže by mělo sněžit, ale prostě prší. Tak my jsme se měli jít kouknout dneska k sousedovi na kapry. Až se Áďa zbudí, tak ještě uvidíme, jak se to vyvine to počasí, protože z toho asi bude parádní ledovka. Takže uvidíme a já teď ještě úplně nevím, co přesně dneska stihnu, nebo mám takový plány. Mohla bych udělat věnec, protože já tady ještě věnec na stůl nemám, vždycky ho dělám čerstvý před Vánocema těsně. A ven jsem si dala větvičky. No a oni se mi úplně obalili námrazou. Takže jsem si říkala, jestli ta předpověď vyjde a fakt se oteplí a roztaje to, tak že potom je použiju až, že je nechám pěkně jako rozmrznout venku. Další věc je, že bych mohla dneska začít balit dárky.